Ahoj, já vás vítám. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska si ukážeme, jak dát Minecraft server na mobil. Na mobilní Minecraft a Xbox a další. Takže nejdřív jdeme do obchodu Play. Myslím, vyhledáme Jo. Půjdete dolů. Nebo server, ještě tam. Server. Ani odbývám. Jo. Takže pocket mine, píšete toto. To pocket mine, vyhledává vám se tady ta aplikace, vy ji spustíte. Tak, zatím nezapínáte server. Jo. Dáte nastavení, jestli to pomenujete, jak chcete. Jo. Vždycky na začátku, no, musí být PC nebo PE nebo MC a co teď pak tečku. Pak si tam dáte svoje jméno, prostě nick, zase tečku a dáte tam co nebo net. A to si vymažete, to já ten nulám. Maximál priority, já jsem si tam dal na 150, protože zatím tam žádný zase nejí. A dáme si tam game mode 1 třeba. A tady chceme, jestli chceme mod zapnout a takovýhle věci. Password úplně k ničemu. No. My to teďko spustíme. Si dám druhou obrazovku. Nevím, jestli to půjde takto spustit. Ale snaha je vždycky, takže chvilku musíme počkat. Minecraft načte. Takový lagy. Minecraft lagy. A to tady střihnu. Jo, dobré. Teďko už to funguje. Jo, dobrý. A teďko dáte start. Vlastně, já už to mám zaplý. A dáte hrát. A dáte tyto přátelé. Nemusíte do přátel, vy si tak třeba nastavíte nastavení. Dáte players. Píšete tady to. Adresu. Napíšete toto pm.piraty.net. Dobře, to píšte. Ten port máte tady. Jo, ten port je asi nejdůležitější taky.
A tady nahoru můžete napsat, co chcete. Tam standardní port. Jo. Dáte uložit. Tento server byl přidán. Jo. Už já to mám přidaný. Tak by to mě to mělo fungovat. To není on. Tak to je jedno. Máte i svoji konzoli teďko, nevím proč se nemůžu připojit, ale normálně to funguje, jo. Jsem ani přes přátelé, dáme toto. Jo, a máte svůj server. Tože zase to v tom to blbne, nikdy. Nikdy vám to nejde, nikdy vám to nejde. Jinak, jestli to chcete dát pryč to kýmko na mobil, tak to mě vypínejte úplně, celý tu apku. Ani s tím znakem to, že hráč Petr Pirati vstupuje do hry. By se vám mohl stát, že napíšeme konzole, dáme jméno OP, to svůj ten nejk, takže já mám Petr Pirátic a to máte OP, nebo udělejte i OP. Musíte. Petr Pirati CV CONSOLE nastavená role operátora. Jo. Petr Pirati. Takže si nedávejte tam čárku. Jo. Novejte si tam prostě i to. Už máte jako moderátor, můžete dělat všechno, dělat příkazy. Takže ahoj.